Takže páni a dámové, já vás vítám u dalšího streamu ze hry Hogwarts Legacy. Dneska to bude takový kratší stream teda, protože jsem skurveně unavený po práci, ale prostě nedalo mi to, musím to pařit, musím to hrát. Uvidíme prostě, jak dlouho vydržím. Na začátek bych chtěl samozřejmě varovat, že jsou tady spoilery. Pro ty, co mají normální edici hry, tak hra ještě nevyšla. Máme 9.2. Takže tak, a taky bych chtěl teda varovat, že veškerý prostě narážky, nadávky, urážky, události, postavy jsou zcela vymyšlený. Budou tady padat prostý slova, takže děti by se na to určitě koukat neměly, nebo vlastně vůbec nikdo nejlíp. A jak jsem teda říkal, veškerá podobnost s nějakýma skutečnýma událostma, postavama, narážkama, kecama, blbejma je čistě náhodná. Pustíme se do toho. Už tady na nás čeká náš Harry Potter. Tak jo, naposledy jsme teda procházeli ten dungeon, aby jsme našli tu stránku z knihy, kterou jsme hledali, a to se nám teda úspěšně povedlo. Teďkon, aspoň co mi tam našeptávalo v PlayStationu takový ty aktivity, tak nás čeká hodina lítání. Ještě nám tam přišla sový pošta nějaká. Jo, vlastně profesor Sharp nám psal. Depulzo, jasně. Profesor Sharp nás bude učit Depulzo, jo. OK. Why not? Koukneme se na to určitě. Jasně, hodina lítání, tím pádem se nám asi odemkne konečně koště. A budeme moct lítat po tom světě na koštěti a možná i na jiný. No to asi ne, ještě jsme neměli hodinu péče o kouzelný tvory. Viděli jsme tam, že tam je ta učebna na to, takže na mountech ještě jako nebudeme moc asi, ale to, co tady teda profesor chce, aby jsme splnili ještě. Jasně, focus potion. A jak ho získám, jako? To mi nechcete říct třeba. Čekat. Maximum. Použijte naraz. Krásný. No, ale tak to jako budu moct splnit asi někdy, až dostanu jako komnatu nejvyšší potřeby, si tak jako myslím, no. No nic, no tak budeme na hodinu lítání, to bude teď pro nás asi nejjednodušší. Lumos. Zalumosujeme si na cestu. Čekat, rovnou se tam portnem, co bychom se s tím srali. Že? Hodina lítání. Aha, tak to jakože nic. To my tady vůbec nemáme ještě objevený pořádně, ale tak si. Tady můžeme přeběhneme přes tu zahradu. To je asi... Alebo tady můžeme, no. Chci se podívat na zahradu. Tak, projdeme Bradavickou bránou. Aha, tak neprojdem. Co tohle, můžeme to oškubat? Nemůžeme. Lumos. Jestli nemá smysl lumusovat, jak je to osvícený. No, tady bych si upřímně teda představoval nahoře trošku jako měkčí to světlo, jakože
teď už to zafungovalo, ale teda když jsme sem poprvé přišli, ono i z té dálky, no, prostě je to takový jako to světlo tady hranatý a to bych chtěl trošku stáhnout. Každopádně hodina lítání, jo, tady, ale asi teďko s náma nikdo nebude chtít lítat, co? Si tady hraje s opíkem. OK. Tady budeme se počkat a pak nám zase někdo řekne, a konečně jsi tady. Konečně mistr Posr dorazil, kurva. Ne, tak ne. Tak jdeme na to. Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, Up. up, you stupid ratty school broom! Up. Jasně, first try. Stejně jako hry. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Co, teď se někdo rozmázne na tom koštěti? And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Každopádně páťáci teda přes prázdniny zapomněli, jak koště zvednout do země, jo. To je takový cheap, no, docela, ale dobře, no. This'll take some getting used to. Nice balance. Wish I had my own broom. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Zrychlení, What a view. jasný. Hello. Nice day for a flight. This is rather fun. Tomu rozumím, ale ještě tam bylo nějaký další ovládání a to jsem se nekoukal. Teď se mi už tam neukazuje. A aspoň nás tady nechá normálně lítat, ne, jako Madame Hučová, trvá. Žije tady teda. Konečně to mám zodpovězený, jestli tady žije opravdu sépie obří jako knížka. Ty to viděli jenom to, jak to nevěděli, ale... Made it. Oh, did anyone else see that? Kurva, tohle se mi nepovedlo.
Vole, taky ne, kurva, jsem koště na koštěti. Aha! Oh, well done! Have a moment? Co je? No. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Vlastně. Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. The chore is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get above it all, isn't it? Sorry. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. Lítání je fakt skurveně dobrý, no. Who's ever flying so quickly? Fakt je dobrý. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, No. look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? To je ještě větší byl. Around Hogwarts. Jako This is ještě. quite the tour, Everett. Jo, takhle. Má. To jako ještě má nějakou asi 100 minut, teda evidentně. That's Kagawa's whistle. A jo, This to dává concludes our smysl. tour. Let's hurry back. Jako mi přijde, že prostě tady to kompletní lítání je takový prostě příprava pro ten Vampirpál, to bude DLCčko, jak už to je jasný. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Ale body si nám strhla, děvko. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. Perhaps, but we did get in trouble, and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Tak, každopádně... Počkat, tohle ještě jsem takovou nedostal, no. Tak jsem myslel, že mi dají koště. A ono. Ani píču takzvaně.
se asi prostě skočím koupit, no, do prasnic. S ním můžu mluvit. Každopádně chviličku, já jenom jsem něco měnil v nastavení PlayStationu. Tak jenom naskočím na stream zkontrolovat, jestli je vyvážení té hlasitosti jako mluvy a hry pořád jako v pořádku. Tak chviličku. Tak sorry za nějakou zpětnou vazbu a... OK, vypadá to v pohodě. Tak, můžeme pokračovat veselé dál. Tady si rozsvítíme leták. Máme rozsvíceno. No tak to mě zklamali teda, to já jsem myslel, že se jako prolítnu a že dostanu koště. Jo. A mám hovno, a ne koště. To dostanu, donutí mě to třeba koupit. No need to discuss it further. Losing points for Gryffindor should serve as a deterrent against future escapades. Now, Professor Weasley has asked that I teach you a few additional spells, so please keep an eye out for an owl from me. You're also welcome to drop by any time with questions. Co mě naučí za kouzlo, kurva. Možná nějaký arresto momentum, tak možná bych, když svítnu, tak... Hele. Konečně. Tohle je vedlejšák. Kletbu se Sebastianem. Setkat se s profesorkou Weasleyovou. To je super, ale... Ty vole, tak já myslím, že dostanu koště a ono hovno, ty vole. Nevadí. To se asi zařídí. Alebo se můžu zkusit kouknout jako do prasinek, jestli tam neprodávají, ale tak já jsem docela chudý jako stavení myšu, takže ono jako... Asi bych stejně nějak jako, nevím no. Kolik bych toho tady vyparádil. Každopádně... Tady je sportovní... Jsou sportovní potřeby, jdu se tam kouknout. Hogsmeade, here I come.
Questlog. Testík. No, hele. A je to. Kup si koště. No, jenže to asi nevím, jestli na ně budu mít, páni a dámové. To je takový dobrý, jakože jako random mi tady vyskočí prostě to, že to nebylo jako, že by hned po hodině prostě, jestli můžete pohodit kočičku, že by hned po hodině mi tam jako vyskočilo kup si koště a nečum, ale prostě jako akorát teda nevím, jak to jako dopadne. Když jsem chudej, no, uvidíme. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. No, každopádně za kuřbu taky tady máte nějaký. I'll have a look around. Thank you. What are we looking for today? No. Koště, doboune. To vám jsem docela bohatý člověk, ty vole, najednou. Bych to všechno rozmrdal za koště. A ono, koukám, ty ceny jsou takový dost jako... dost jako podobný, no. Takový dost jako stejný prostě, no. Každopádně můžu něco prodat? Chceš si něco koupit? Dobrý, hele. Čemu ti budou rukavice? Doufám, že mi to jako automaticky nenabízí. Aha, tady mám ještě nějakou hetku neidentifikovanou. Doufám, že mi to automaticky nenabízí ekviplý věci. To ani nevím, že mám, ty vole, no tož... Jako tohle určitě třeba nemám ekviplý a to je docela drahý. To zní dobře. To je jasný. Hele, ale tak já se radši na to kouknu, protože... No, drž hubu. Každopádně... Jasně... Dobrý, tak to je v pohodě. Nabízí to ekviplý věci, to by bylo dost dementní, no. Něco prodat ze sebe. No, tak to ti tady všechno prodám, ty vole. Všechno. Prodat itemy? To nám jeden, ne? Taky vem, taky si to vem. Tohle to prodat nebudu, to si pak identifikuju ve své komnatě nejvyšší. Aha, počkej, sorry, to jsem nechtěl, sorry. Tak, mi to ukáž, co tady pro mě máš. Evidentně jako asi tady nějaký staty teďko jako se ani řešit nebudou. Ty kráso, to je. Hej, koště. S červenou prdelí. That item is of the highest quality. Vzadu znak Gryffindor. To jsem taky nechtěl zahlasovat. No, tak to ne. Takhle jako moc cestovní nechci, chci nějakého sportáka na první. Tohle no, to není zlý úplně. Nemá teda držátko na nohy, ale to jsem teďko nekoukal a to asi nemá žádný, koukám evidentně. Už měl stejný jako paní profesorka měla. Který bylo to, co mi... To ne. Že na tom tam pička skurvená.
item is of the highest quality. Jako tohle, kdyby se ho mohl trošku upravit, by bylo jako dobrý, no. Takže to vypadá, že asi vyhraje tady. Vypadá tohle, no. Vypadá jako vítěz asi tohle. A nebo... To nevím, jestli tam nelíbí vzadu ten... hadr na tom. Tady ta lampička, to je to. Kdyby to bylo bez té lampy, tak to si koupím takhle, no, ale... Ta lampa se mi na to nelíbí prostě. Takže cože ty vole, já jsem vymletej úplně. Který že teda vítězí. Tohle je takový, jako je to zajímavý, no, ale zároveň jako... Nějaký censurky na tom. Ta červená prdel taky nevím, jestli by se mi nějak jako dlouho líbila. That item is of the highest quality. To víš, jo. Tohle ne, jo. Fajn, jestli mi to řekne za chvíli. Jasně. Ale kupuju tohle, no. A nebo ty vole... Ne, tohle ne, určitě ne. Říkám, tohle to je docela dobrý, ale ta lampička tu bych tam jako mít nemusel, no, prostě. Takže kvůli tomu to nekoupím. A tady... That item is of the highest quality. Tady nekoukám na ty popisy. Z popela, jo. No, tady zase prostě no, kdyby to na sobě nemělo tyhle ty Wi-Fi kundávky, tak bych byl asi spokojenější prostě, no. Ale já chápu, že tady to má jako sloužit prostě k cestování. No ty vole, když mi se tohle to prostě jinak to koště fakt líbí, no. Ale teda ta lampička je prostě, ty vole, no. Ale tak jako, ty vole, sporting needs. Tak kurva, co tady, vole, vy serete cestovní koště. Ty vole, nebo že bych prostě koupil tohle a dělal, že tu lampičku nevidím. To asi nepůjde, co? Vezmu si tohle prostě, nezájem. Protože jsem nevěděl, že budu mít takový dilema s nákupem koštěte, ty vole. Thanks for stopping by. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the college pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know.
I can't help but admire Mr. Weeks' Já si enthusiasm. tady vykradu rovnou. To víš, sorry, musí se mi investice do koštěte. Jo. To mi musí vracet. No, tady máš hezčí kousky, proč je nemám já, vole? Tohle to by třeba šlo, ty vole. Ten zvoneček, která jako ten bych tam mít nemusel, ale... Už na to mají furt tendenci něco věšet, ty vole, jsem moc koukal na pohádky, ne? Jasně, dík, píčo, to říkám, prostě vykradu tě tady, no. Časně nic jiného neukradnu. Ok, jdem pokecat s tou. Prostě ale koště je dobrý, no. Já chci koště svoje. Myslíte si, že jsem si koupil koště proto, abych ho neměl? Já jsem ti jako dal 600, aby... Jsi to dobrý zrádce, tyjo. Já už jsem chtěl z prasinek odletět a koštěti. Kurva. No, tady žádný cestovní bod asi nemám, doufám, pro pálový hřištěte. No, prostě ne. Tak tady něco. No, tady to bude blízko. Ale píču, tohle jsem chtěl tak. Utíkej, Harry, utíkej. No, tak oni tady prostě mají vymodelovaný i fanpropálový hřiště. To je jasný, prostě co nejdřív DLCčko. Aha, ty vole, tak já ho možná měl. Nebo ne? Já ho nemám ani teď, kurva, jo mám. Neviděl ještě. Hey you, Gryffindor. Správně. Šikovná. Na koštěti s tebou nesmím mluvit. Dobře. Tak. Imelda Reyes? Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Gryffindor. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Ty a co se po mně chce, jako je? No, prolítávat. Tak to asi nebítím, co? No je co? Blinky. No to máme jako, abych věděl, kudy letět, jako. Ty vole. Tak to bylo dobrý, ale
Now that's more like... This'll take some Cože, to bylo mysnutý? Já to prdel, ne? This is rather fun. Třeba tak to asi netrůknu s takovou. To si děláte prdel. To je hnusný. Made it. Tu tendenci držet i dopředu tu levou páčku, ale... No ale hodně jí teda. I've got this. No, nejlepší čas, ale teda s odřenýma koulema. Nebo prsa větnamský holčičky 12 letý. No, tak teď se ti jdu vysmát, děvko. That's not... You must have cheated, you... Oh. No. Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible. To no. But you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. A to jsem byl skurveně špatný, já byl jsem lepší než ty, holka. By se zase měla zamyslet, teda, a ostatní, co tady lítají na koštětech taky, teda, když ty si měla být to nejlepší, no. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Ale to, ty, co to mohli hrát předčasně, tak to tady bylo a jako nevěděli, co s tím, no. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Moc to jako nerozumím tady tomu, jak je ten žebříček jako serozený, tyva. Takže... Přede mnou je týpek, který má horší čas než já. Taky zajímavý. Ne, aha, já jsem tam znovu napsaný, takhle, jo, dobrý. Ten třetí. Ale s tím zatím můžu žít úplně. Teď se chci vrátit zatím, tak tam za ním doletíme, ne, konečně. Můžem teda? Můžem. Tak letíme. Čus pičus. Si tady prohlídneme. Ty vole, na tomhle se hrát fanfrpál, jo. Co to já nevím, ty vole. Vy tady nemáte brány postavený. Doletíme za Albím hezky. Co se stane, když dám... Jo, takhle. Si můžu zobrazit ovládání. Šipkou doprava. Ty vole, tak to jste dobrý šmejdi. Dobře, no. No, teď já už nebudu mountit, myslím, že v klidu. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Dobrý večír. Oh, you're back! With something to report, I hope? Jasně, bejku. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you.
That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Tak jo. How to address the issue of Tak tady. altitude as it relates to speed. Tady. Počkej, odkud jsem přišel tady. Tak heleď. Jdem se na to mrknout. No, se naučíme konfringo. Tak to jdeme za Sebastianem. Tam s tím. Já, očkej, ještě jsme dostali level, takže ještě můžeme utratit talent. Jasně. Takže, co se nám to tam ještě včera líbilo? Tohle už máme. Incendio, tyva, to jsem říkal, že nemám moc plánu používat. No ale zase, tyva, když ten ohnivý kruh by z toho byl, tak to by nebylo vůbec špatný, no. Co temné učení? Temné umění. Nějaký prostě černá magie. Stupefy, no. Já to Stupefy moc nepoužívám, což jsem teda čurák, jo, ale... Počkej. Jasně. To je dobrý, jako řetězák, no. Ale ještě něco se mi tady určitě líbilo. Další ten set kouzel nepotřebuji, to už jeden mám, to mi stačí. Naplňuje to. Tohle to se mi vlastně celkem i líbilo, no. Ale ještě se mrknu. Stealth tady, jo, to je takový, no. A kdybych si to teda už schoval, když se tady už seznámím s komnatou nejvyšší potřeby, že bych si to nechal na to. Taky dobrý, otázka je, jak to často budu používat. Tak ti nevím, řekla moje. Čeho to narvat? Takhle. Defindo ještě neumím, ale tak... To vypadá dobře. To taky vypadá dobře, otázka, za jak dlouho se tady to naučím, ale... No, ale to se asi k tomu, jo. Tak to počkám, to už se teď od Sebastiana naučím. Lumos. Lumos, píčo. Levioso. Jo, to umím z talentů, no. Takovýhle sportíček. Takový to bojový přemysťování, dejme tomu. Dobrý. Letím píčo pryč, papá. Počkej, můžu to sebrat z koštěte? No, tak aspoň, že tak. To je dobrý.
Tak na to trošku dupneme. Tak nemůžu. Jak to, že se tady nemůžu dismountnout? A tady o kousek dál? Taky ne, jo. Zajímavé. Tady už můžu, tak je to v pořádku. Asi mě tam prostě potřebovali, abych tam nalez, no, z nějakého důvodu. Lumos. Bravo. Bravo, mistři. Lumos. Skvělý, Sebastiane, tady v noci. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. There's a secret passage just here. Tak se mi tam chci ošukat, nebo co? Lumos. Lumos. A klidně si mohl svítit tou hůlkou dál, to. Tak co mi sem jdeš ukázat? How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all Je the to time. Gaunt, no, je to With my tak. sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this Další place. odkaz na Harryho So Pottera, no. please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. Lumos. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here.
Again, mention this to no one, especially Ominous. Nebojte se. He has no love lost for his Jejich family rodina or their bude secrets. mít na svědomí This place is narození special to him. jednoho z největších černokněžníků But why does kozonického Ominous světa, have no takže love lost for his buďte v family? klidu. His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Tak jdeme na to, pojď mě to naučit, bejku. A myslel, že bude sex. A on mě tady jde učit kletby. Confringo, píčo. You're getting it. Ready to actually try it out? Jo, krátce musím hodit místo Expelliarmus, to vydrž. A nebo ty vole se třeba vyseru na jenže zase ten kontrol je taky důležitý, no, ty vole. Ale to mi tak jako došlo, že nemusím vole vždycky měnit jako útoční za útoční a tak, no. Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Confringo! Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it! I think I've got it. Má to i dobrý cooldown docela, anebo mám spíš tady jako zrychlenej, pak ve fightech asi. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too?
I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. No, říkám, pořádná kletba. Incendiovi prostě napíšu, že nemá tak velký dosah. Ale už jako umí lítat. Každopádně to tady ještě vykradu, neboj se, jako nikomu tady o Undercraftu neřeknu, ale vykradu to tady, no. Vykradu to tady jak zmrt. Ale. No, už tady lootuju ty itemy, jo. Neidentifikované. Už mi to připravuje na tu nejvyšší potřeby. Tady mi se to taky moc nelíbí. No já už půjdu do píči, nevyhánějte mě. Hello, Sebastian. Wait. To není You there? Sebastian. I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe you have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Tak co? Mám mu říct, že mi to ukázal Sebastian, nebo budu kecat? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. Yeah. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. To je dobrý zmrt.
No, tak už půjdeme na to. Cože chtěl tenhle ten? No, to jen tak nesplníme, ale tady... Jo, ale to jsem nechtěl, jsem se překlik. Už můžeme dát ten talent do toho Confringa, no. To zní totiž skurveně dobře, no. Myslím si, že Confringo budu používat často totiž. To je ještě nějaká novinka, v čem to bylo, jo, Gearu. Jo, to mám ten novou šáličku, no. Počkej, ona je lepší než ta moje, jo. To skurveně není fér. Tak šup jsem s ní. To ona taky není hnusná, no, tahle šála. Ale... Tak ji necháme tak, jak je, to je v pohodě. Tak, necháme se jako hezky vést. Lumos. Tak, Lumos, ať nečuj. Leviosa. Accio. Tak ne, myslel jsem, že jo, ale ne. What are you up to now? To si prdel. A... Tak... Dobrý, paní Čelko. Dobrý večír. Tady jsem ještě nebyl, tak to se budu koukat, jestli tady něco nemůžu vykrást. Revelio. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Zase. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Budeš houstačka. Tak jako lascivně na mě mrkla, nebo se podívala. Tak jakože je při chuti. Jdem na mladý kloučky. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student Lumos. might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first,
Then you can clear the chairs away. Tak, pojďme se učit Evanesco. Roztráj píčo, jako vždycky. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Počkej, to není tak jednoduchý, jo. Jo, to je... Jo, jasně. No, tak ho dáme asi místo, ono když to jsou takový, já si pak to předělám, abych měl bojový kouzla a prostě jen tak sranda kouzla, aby se mi to moc nemíchalo omylem pak do fightu a tak. Teďko na to seru, teďko to dám prostě tady místo Lumosu. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. No, ale já si chci zároveň svítit, ale... Where in Merlin's name is that elf? Is that... Ty vole, to co možná už tam... My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Nějak napadlo, že proč to neudělat rovnou teď? To, co jsem říkal. Takže sem nahoru asi dám. Tady stejně mluvím Akio No jasně, no. Takže sem nahoru dám zatím asi Expelliarmus. OK. A. Takhle. Takže vej. Ale to se... Dobrý. Počkej. Lumos. Zajímavé. Ale to mi je úplně hovnu. Ale jako zajímavé, no. Dolů můžeme dát třeba takhle, za jedno. Dnesko dáme tady. A zatím si tam dáme i takhle neviditelnost. Hezký. Napiju se, jasně to tady třeba leží jenom tak 3-4 století. No dobrý, já jsem si tady teda...
No, jenže to je na místě, no. To... A tak to nevadí, to můžu jako... Jasně. A vidíte, teď jsem si jako kombinací dvou kouzel vlastně udělal takový Wingardium Leviosa. Zase nepřeskočím, co ještě. No, dobrý. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Dobrý. Můžu ho opravit? Repairer! Asi ne. Škoda. Sorry, bráško, chtěl jsem ti pomoct. Přece jenom jsi živej tvor. Jo, to trošku zastřihnu. To vyčistím. Akorát je blbý, že když to budu mít přeplý na ty bojový kouzla, což budu mít častěji, že jo, tak ono to pak neukazuje jako, že tady to můžeš vykástit, jo, že ten bordel prostě se jako nerozsvítí, jo. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden stitch? Lumos. Perhaps you should summon your wits and find out. Nejsou ty hrající jitky. Jasný. No, ale konečně nějaký prachy jsem našel. Lumos. Počkej, tak tam to byla evidentně nějaká odbočka. Tak, co tu najdem? Zajímavé. Samrál tu je. Nevím, jestli to takhle přelezu, když...
Ty vole, teď jsem se tady možná docela to posral, ne? Dobrý, už jsem se bál, že... No a co když to tady prostě takhle nějak jako přelezu šikovně. A. Ne. Tak takhle ne. Co tady takhle? A. No, jenže, no, to zase chytil vzduchu. Nevadí, ale... Ty vole, to půjde. Aniž bych to teda splnil asi tak, jak jako zamýšleli vývojáři. Ne, no. Tady to nejde uklidit. Nejde. Teď se taky nedostanu. Levioso! Accio! Ne, tak takhle prostě ne. Tak já nevím, co tady s tím, kurva. No, to už to víc jako nepřiakuju. Levioso! Zajímavý. Nechci se tam dostat prostě.
Prostě chci. Levioso! Levioso! Tak ty vole. Tak asi jsem dementní, no. Co se dá dělat? Já. Lumos. Tohle by asi bylo dost jednoduchý, aby to šlo uklidit. Je to, no, co si to myslel. A je třeba divný, že tak bylo to tam zastrčený. Tak nese. Takhle. No dobře, tak ještě člověk nesmí být levý koště. To mi neříkej, že tohle taky nebude fungovat.
To nechtěl. Tak teď je to blíž. Je to tímhle tím čítnout, no. Jak já je, tak jsem asi fakt dementní. Lumos. Alebo že bych to jako tady přelez, to mi přijde jako nesmysl, no. Zajímavé, ale... Já tady si zaseknu na takovýhle píčovině, jo, nechci to říct. Levioso. Tak vždycky to nešlo. To taky nejde. Ale můžu se chytit ve vzduchu. Musím se posadit rovně, abych neusínal. Já nevím, já to ještě tady zkusím obejít. Jestli se to nedá nějak jako... house elf can find us in here. Ne.
Kurva. No, to je absolutní nesmysl tohle. Tak ty vole, tak já jako fakt nevím. Revelio. Moje skřítek evidentně už. Ale já nechci skřítka, já chci loot, kurva, já chci sweet loot. Taký pohár, ty vole. Starej. Pálím tě. Tak to fakt ne, ty vole, jsem fakt asi dement. Počkat chvíli.
To jsem fakt z toho dement, jako no. Levioso! Levioso! No. Jasně. Možná teda, nevím. Hledal jsem to na netu, tam jsem nic rozumného nenašel. Ale tak nějak mi to plus minus snad docvaklo. No, skoro teda. Kurňa. Nedělej. No počkat, já vlastně teoreticky, když teďko ještě zvednu tohle. Už na to musím krásně došáhnout, ne? Easy. No a tady jako bohužel tu zlatonku teda, to jsem tam na něco přečet, že to já nerůtnu, protože nemám bombarda. Nevím, jak je možný mít bombarda dřív, než sem člověk jde, ale no třeba se tam ještě jako nějak dostane. Člověk těžko říct. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them,
You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Chci mít tady svůj obývák. No, to je lepší. You've given yourself quite a canvas to work with. Tak byl vysmátej úplně. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Tak rovnou neruš. Zkouknu, jestli to na sebe nenaekvipuju, holka. Ty krávo. Tam je něco zdí zasazený ještě. To zní fér, no. Jako ale jsou hnusný ty rukavice. Vzhledově si dám tyhle ty frajerský. Se mi líběj, OK. Jo, tady je ale jenom... Jasně. Jo, to je to. To je taky pěkná. A oni jsou na tom, koukám, tohle naopak ještě o jednu lepší, no. Hlavně tady může mít trade. Co tohle? Opět vejš a... No, zvýšený damage s incendiem, no, hezký, ale... No. Se teda kouknem... Sexy boja. Prostě chci tu temnou úchylárnu. A to úplně jedno, jelikož ty vrstvy jako... Vlastně to mám pod tím pláštěm, takže jako... Je to jedno, jo, ale... A to je všechno teda, jo. OK. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Zase na první pokus. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Tak kde mám conjuring? Gotický, to bude určitě ten nejlepší. No, tady můžu takhle rychle přepínat, to je dobrý. Určitě ne. To je sexy. Tohle je pořádně sexy, gotický, ano. To nechci. Kudy se vchází, kudy se dostanu do té místnosti. A to dáme takhle. Co ještě můžu vlastně měnit barvičky. Tak si černou. Ať to. Další bych si udělal, asi ne. Vypadá gotický. No jasně, tak to je on. To je jasný, to je on, to není o čem vůbec. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds.
Nejde jako pod tím, jo. No, no asi. Kdybych to nejdřív udělal tohle. OK. Jsme zamčený ještě. Vánoční stromeček. Nemám, ale byl to Dean will be hezký, here no. to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Jo, já jsem tady toho dostal. Jak blázen. A ještě tady nemáme vstup do toho, no. Každopádně... I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Nemám moment. A jo, tak mě to ještě nauč. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. No, to mám I dost, have the ale... moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Okay, baby. Nějaký plakety sem dáme. O, tady jde spousta. Když to zmenším, bude to jako levnější, není.
to dáme jako sem, to plácnem. Dlouhé zrcadlo. To je pořádný zrcadlo. Ale já si nechci zrcadlo, má nějaký obrazy. Dostal jsem nějaký obrazy. Co to budu moc přepínat, co? Budu muset hrozně práce takové věci všechny vytvořit proto. Zatím toho moc jako nemám, jo, na vodenčení a tu ještě rozházím nějaký obrazy. To je hrozný. No, totiž... Ještě, kde udělá ještě menší, nejde úplně. Tak. Určitě nějakou pohovku nebo křesílko. Twitche, ukaž mi to. Jo, to bude asi lepší spíš z druhé strany, ne?
tam s tím. Jsem nechtěl. Good work. Shall we move on? Tak jo, baby. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Tak to budu potřebovat taky třetí strom, diva. No vlastně, já můžu mít i asi zdi, jo. No, žádný zdi nemám. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. No jasně, tohle chci, no. Já, sorry.
Dobře. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Temný, I'd asi. like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Sounds perfect. Tak to je přesně podle mýho gusta, kurva. Tak se mi to líbí. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always Já manages teďkom to prosvítá surprise me. pusa, holka mi přijde, něco takovýho. Už jsem nikdy nechodila, děvko. No. Stejně nebudeš vědět asi na co myslet. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Yes. Lumos. Lumos. No nic, tak jdeme něco zasadit a takový ty kraviny. Tak to je jednoduchý, protože já mám jenom diteny zatím, takže... Co to přijde hustý. A dík je můj sluha takový, jo, osobní, tak jo. Ještě by to možná chtělo, abych jako uměl víc věcí naráz, no. Jakože třeba udělej mi 5 lahviček, když na to prostě mám. Tak koukám, že splnit podmínky profesora Sharpa nebude tak těžký, to prostě koupím v prasinkách, ale to nevadí.
Tak aspoň takhle 3. Se ti daří, holka. Moc, viď. No tak parádice. Takže máme svoji komnatu. Spokojenost. Takhle spokojenost, no. Akorát jak se teda dostanu do těch větších míst. Tady je východ, to je jasný. Tady. No, tady je někde i na tuto, vlastně tady myslím je někde training dummy, jestli se nepletu. Ale možná se spíš asi pletu. Jenom to socha, jasný, to nic. Dobrý, ale... To není nic takovýho, No, tak jo, co tam máme dál? Jo, profesor Fig. To mě naučí Wingardium Leviosa, víš. Dobrý. No tak jo. Tak se tady pro teď rozloučíme, určitě se dneska ještě objevím, to jako budu určitě pařit. To jinak by to ani nešlo, ale teď už jsem fakt úplně mrtvý a musím jít chrápat po tolika hodinách v práci a ještě tady paření, jsem to nakonec docela zase protáhl, koukám. Jako dobrý no, dneska jsme se naučili lítat, koupili jsme si koště, svoje první košťátko. Dostali jsme se do komnaty nejvyšší potřeby, naučili jsme se ji používat a hlavně tady už zasazujeme a takovéhle věci, paráda. Tak to má být. A ještě jako dobře ponurá a gotická, tak jako dobrý. Za mě OK úplně. Za mě jsme to zvládli jako pro teď fakt hodně. Tak jo, tak nezapomeňte, že on se na mě nechce koukat. Víte to, hajzl? Točí za kamerou, no, dobře no. Lumos. Tak jo, páni a dámové. Zase se rozloučím se zdviženou hůlkou a Gradus by asi řekl, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, takže zatím nazdar. Já řeknu jenom papa.